Nejdřív přišly krávy, pak vlastně slepice, potom kozy a další zvířata a dál už se to ani nepamatuju popravdě. To bylo tak, že když my jsme jakoby hledali, kde se usadit, kde začít budovat a to, tak jsme sem prostě vešli a tak nás to jakoby oslovilo, chytlo nás to za srdce, mě hlavně kvůli tomu, že to tu bylo těma voliérama předpřipravený a že to bylo vyloženě k tomu, jakože sem ty zvířata můžeš dovést hned. A vlastně máma se vyžije i v té velké zahradě, že jo, ta si tam může dělat své věci. A já mám tady tuhle tu svoji jako azylovou část, no. Tak dost bylo zahradničení a jdem nakrmit ty děti. Aha. Tak pojď. Jo. Já mám rajčata pro všechny, pro kachinky hlavně. A přidáme k tomu zelený od zelenáře. Já nevím, jestli můžeme říct, že jsme to plánovali, ale jak vlastně jsme postupně nějak začali přicházet na to veganství a na to na všechno, tak nám došlo, že víceméně nemůžeš pomáhat třeba jenom určitým zvířatům, ale že to chce jako pojmout to tak jako všem bez rozdílu. Čili když už to nám bylo doma v Benešově malý, tak jsme se jako začali porozhlížet po něčem prostě, kde bychom se jednak jakoby uklidili my do větší přírody, do většího klidu a kde bychom prostě mohli se jako rozšířit. No a tak to nějak jako, jo, všechno prostě začalo, no. Teď už nemám moc takové myšlenky, jako co dělat a tak, protože vím, že prostě musím. A kolikrát by člověk, kdyby to šlo, zůstal jenom ležet v posteli a nic nedělal, třeba proto, jak je smutnej, nebo třeba proto, že má blbej den a dostane ho celá taková ta tíha toho světa, ta bezmoc a všechno. Ale víš, že prostě musíš stát a musíš to jít udělat, protože oni na ně spolíhají, že jo. Teď jsem já, ta jejich máma, a je to nezajímá, jestli jsem smutná, jestli je mi blbě nebo to. Oni prostě chtějí najíst, chtějí uklidit a musím to udělat. Jo, těm jenom rozhodit na zem nebo? Jo, už měli. Jo. Já jsem jim hodila, ale dobře. Měl klidně dostat ještě. Dobře. Byl to inzerát na bazoši na internetu, kdy pán psal, že za pytel pšenice daruje hejno holubů. Takže jsme si s přepravkama dojeli prostě pro holoubky, vrazili jsme mu pytel pšenice s tím, že vlastně končí s chovem holubů, protože už mu dostatečně nevydělávají holoubata. No, tak to je strašný, protože prodával asi za 40 korun prostě jedno holoubě do restaurací, což mi přijde úplně jako neuvěřitelný. No a pak tady vlastně bydlí kozel Matěj a on hrozně zlobí. Je to takový kozí důchodce. Chceš pozorovat? Ahoj Matěj. Takový si boživo. Hej, ten nekosej mě. Máčo, ty se předváčíš. Jo, teď došlo i na mě, jo, tady. Teď došlo i na mě. Já pamatuju, že jako holka 60. léta a to nevím, jestli jakoby k tomu lovil, babička s dědou byli, že jo, znárodněný v 45. museli si poradit, jo. Vyhazovalo se minimum, všechno se opravovalo. Možná by se mělo víc jako přemýšlet o tom, o té hodnotě toho všeho. Jo? Někdo zasázel, někdo vyrobil, někdo přivez. A co já teď s tím? Půjdu a půlku toho vyhodím?
když prostě si to vezmu, kolik vody je na to spotřebováno, že musíš jít něco zasadit, vypěstovat, sklidit, aby se tím to zvíře nakrmilo, a pak až teprve nakrmím sebe tím zvířetem, tak to nedává smysl, že jo? To dávno můžu tenhle ten mezi krok jako vynechat a můžeme tady všichni žít z toho, co nám ta matka země poskytne, že jo? Proboha, a nejsme my už nějaký moc anarchistický? Neboj se. Já tě tam pak zase vrátím. No a brojleři, že jo, to jsou vlastně takový technický kůřata, který člověk prostě úplně nesmyslně vyšlechtil, aby prostě měli co nejvíc svaloviny na sobě. Pak ty tělíčka jim narostou úplně strašně velký, sotva je unesou a většinou to skončí tak, že buď to umřou na nějaký infarkt, a nebo je ty nožičky přestanou nosit, že jo. Spousta lidí je třeba vůbec jako nepozná, jaký jsou, nebo tak. Oni jsou na rozdíl od slepic jako hrozně moc míru milovní, nevyhledávají konflikty. Oproti těm slepicím jsou prostě takový, jsou takový jemný. Já je mám moc ráda. No. Pozor, puste mě tam. Zmákneš. Jo, když mi pak podáš králíčku, kyblik. Dobrý. Až do domečku? Do domečku, no. Zvednu střechu do domečku. Pojďte. Máte tam papání. A tyhle ty taky. Fyzicky nejnáročnější je asi ta péče o ty krávy, že vlastně to máš denně třeba 4-5 koleček jako fakt těžkýho hnoje, jo, který, že jo, jednak to schrabu, nahážu to do kolečka, odvezu si to na hromadu, pak to házím na valník. Jo, takže to mám jakoby několikrát v ruce. Ahoj holky, dáme nějaký dobroty, jo? Opatrně, máme všeho dost. Pro mě asi z toho bylo hodně, hodně motivující to, že vlastně ty krávě vemou to telátko. No a to určitě není jakoby v pořádku. A to je asi to nejmenší, že jí ho vemou, a kde pak končí, to víme všichni. Je to hnusný, no. Jsou to úžasné matky, kterým je tady ta možnost ty děti svý vychovávat upřená. A člověk je prostě zavřel do stájí a do chlívků, kde stojí ve sračkách a prostě jsou nemocní. To stačí se tady pojat na tu Jarmilu, jak teď vypadá nádherně po 2 letech, co je tady u nás. Ale to, co jsem prostě přivezla z toho velkochovu, tak to byla troska. No. To není takový to, jako jsou ty lidi v té dnešní době, jsou de facto vlastně od toho úplně odpojený, že jo. Oni neví, kolikrát, že kráva musí mít tele na to, aby mohla dávat mlíko, že prostě průměrný věk krávy z velkochovu je třeba 4 až 5 let, jo. A že vlastně celou tu dobu je buď to březí a nebo dojí, že jo, a jakmile se ta její dojivost začne snižovat, tak ztrácí hodnotu pro toho chovatele. No, člověk z nich udělal úplný stroje prostě a na to oni nejsou naprogramovaný, že jo, ty jejich těla a to. No, Jarmila je můj miláček. Co, Petříčku, jdeš? Jo! A já se s tebou ale nemůžu trkat, já nemám růžky. Emíku, ahoj. Čas od času se stane, že prostě člověk upadne do takový nějaký nálady,
kdy opravdu mu dojde jakoby ta omezenost toho, co může jako udělat, co může zlepšit, komu může pomoct. Ale nesmíš se zatěžovat, aby tě to trápilo, jo? Ty se nemůžeš zatěžovat tím, ty ovlivníš tady to a nemůžeš se trápit tím, že ti to bere sílu, já nevím, co všechno. To musíš k tomu prostě přistoupit, že tady ty můžeš pomoct tady tomu. Já bych si přála, kdybych už přišla na ten způsob, jak to v sobě nějak někde přepnout a aby mě to nedostávalo, no, aby mě to nedostávalo tak, jako se to někdy stane. Já už nemám jabka, ale zase dáme, fuj. Jo. No, oni mají jazyk jako brusku úplně takovou. No, já doufám do budoucna, že se budeme moct rozšířit, že se nám podaří získat víc pozemků, víc pastvin, aby jsme se stali třeba soběstačnější a nemuseli kupovat tolik sena, slámy, aby bylo víc pastvin, no a aby jsme mohli pomoct co nejvíc zvířatům. No, tady je to pořád jakoby stejný, ale zároveň jiný. Každý den přináší nějaký prostě nové věci a musíme se snažit. No. Někdy jsme z toho unavený, někdy jsme smutný, když nám ty zvířata odcházejí, ale tak nedá se nic dělat. No. Musíme pokračovat dál, když jsme se do toho dali. Už aby bylo sucho, potřebujeme, aby nám to tady slunce vysušilo. To je vždycky takový to nejhorší období, no, než se toho zbavíme, než se to rozpustí. Trošku ty stromy zkrátit, zmenšit, aby se nešlo víc slunce a bude to hned lepší. A každý rok to samý, no. Bacha, voda. Minulý rok v létě se nám podařilo pronajmout si další pozemky, které jsou tady takhle za náma a vlastně díky tomu vznikla možnost poskytnout domov pár koním, který byly v nouzi. Jsou to koně, který mají za sebou třeba nějakou sportovní kariéru a nebo mají nějaký zdravotní problémy a díky tomu, že už na nich prostě lidi nemůžou jezdit, tak ztrácí jako na hodnotě pro toho člověka. Tady ta kobylka má kolikátýho, asi měla 12 majitelů zhruba, tahala celý život kočáry, no a dost problémy s nožičkama zadníma, s termoregulací, tak má pěknou deku. Udržet v kondici starého koně, ještě zároveň jako v zimě, je taky může být někdy docela složitý. Oni rychle zhubnou, ztrácí právě tu možnost té termoregulace, takže jim člověk musí nějakým způsobem pomoct. No. Pojďte, holky! Tak pojďte! Se trousí. Já ti dám chleba, že jsi přišla, jo? No podívej, no jsi moc hezká. Zbytek už spěchá. No holky si od léta vlastně minulýho roku polepšili tady od tuhle tu louku. Takže nám, neboj, trošičku nám zdivočeli, ale jsou furt hodný, jsou furt na nás zvyklí, ale jsou takový samostatnější tady, no. Všechno jste jim to snědli. No, já mám asi nejradši, když prostě je vidím v dálce někde, že si ležejí na trávě nebo na slámě a přijdu tam za nima a sednu si k ním a začnu jim tam něco vykládat a oni si prostě jako jenom v pohodě přežvikujou a vyzařuje z nich takový klid. Máme návštěvu, viď? Ano. Ano. Pod bradičkou, jo, pohladit.
Každý prostě, kdo je jako pozná v takovýhle tom nějakým jako svým přirozeným prostředí a zjistí, že vlastně každá ta kráva je jako osobnost, každá se chová jinak, jo. Tady ta by pro jídlo udělala cokoliv, nestydí se, protože už prostě bydlela u lidí, je zvyklá na ten kontakt s člověkem. Tady Milunka je taková zase vyplašená trošičku, jo, ale mohli bychom říct, že má obrovský rohy, budeme se jí bát, nebojíme se jí, protože není zlá, je prostě hodná. To bolí. Au, jo. No, je to takový volek. Já nejsem moc ranní typ, ale bohužel díky okolnostem stávám prostě před 5. hodinou a to mě jako docela drtí, no. Hlavně teda v zimě, když musíš vylézt z toho vyhřátýho pelechu ven do zimy a vyvenčit narychlo v kupci, nasypat zrní, někde rozbít kladivem vodu, aby se ty zvířata napily a rychle zase spěchat do kanceláře, nahnat hodiny, vytvářet tam nějaký hodnoty, aby člověk přinesl prostě domů peníze a zase pak odpoledne nastoupíš na tuhletu šichtu sem. A někdy jako mám dost, no, to je pravda. Někdy jsem unavená, to je jasný. Potřebuju se jako třeba přispat, někdy to jde, někdy ne, někdy mi to svědomí nedovolí, ale jinak jako po fyzické stránce se cítím asi jako pořád dobře. No, monster pomáhá. Hele, na mě ne. Já ti to dám, ale mě ne. Co jsem zjistila novýho v životě? Já nevím. Přijde mi, že možná jsem taková trošičku otupělejší, možná taková unavenější za tu dobu, co jste tady byli. A asi si možná víc jako užívám klid od lidí. Jakože jsem hrozně ráda tady, jako když si po práci sem zalezu a jsem tu jenom se zvířatama. A taky se snažím asi nebrat věci tak vážně, jak se zdají, abych se zbytečně nerozčilovala. Neposrat se z toho, no.